Ahoj, zdravím vás do Čech. Můj první zážitek, byla jsem poprvé u moře, u Japonského moře, vlastně, kde mají dole vesnice a ty bydlejí kousek od moře. Tak jsem se tam byla fotit, všechno tohle, ještě jsem neviděla takovýhle velký vlny. A normálně fotím tohle, tamto všechno a najednou vlna mě sejmula. To byl můj nejhezčí zážitek, ale nečekala jsem, že v takovýhle zimě tady, při minus 20 stupňů skoro, že mě normálně sejme vlna. Další moje zážitky z olympiády můžete sledovat na mém Instagramu a můžete sledovat i náš český olympijský tým a můžete nám držet dál palce. Tak se mějte, ahoj. Kaše? Do to? Kaše? Do to? Kaše? Do to?